Hezký den. Teleportovali jsme se z Tuřan do Prahy a stojíme přímo před showroomem interiérového studia Decolent, kde na nás čeká paní Jitka Horáková, která má celý tuřanský projekt na starosti. Pojďte dál. Hezký den, Jitko. Já moc děkuju, že jste si na nás udělala dneska čas. My jsme tu dneska kvůli projektu Rezidence Tuřany, kde Decolent figuruje jako exkluzivní partner developera Nikastar. Řekněte mi takhle na úvod. Co vše má v Tuřanech Decolent na starosti? O co vše se tam stará, co vše tam připravuje? Nikastar je pro nás komplexnějším partnerem, kdy v současné době v Tuřanech realizujeme 16 kuchyní pro trojdomy, a dále i samostatně stojící dům, ve kterém řešíme kompletní interiér. To znamená nejenom kuchyň, ale celkové vybavení veškerého dalšího nábytku, včetně šaten, dětského pokoje, pracovny a dalších doplňkových věcí, jako jsou koberce, světla, prostě vše, tak, aby se mohli rovnou nastěhovat. S Nikastarem budeme pokračovat na dalších projektech, jako jsou bungalovy, kde opět se bude jednat o komplexní řešení toho interiéru. Spolupráce s nima je pro nás velmi zajímavá díky tomu, že detailně řešíme celý interiér a máme možnost už při budování toho domu změnit nějaké dispozice, popřípadě rozvody, tak, aby vyhovovaly co nejlepšímu interiéru. Když už jste mluvila o těch kuchyních, v těch připravovaných domech, tam ta kuchyně značky Scavolini je vlastně pro klienty v ceně. K té samotné značce, představte nám ji trošičku, co je to vlastně za výrobce, odkud pochází, co může čekat? Italský dodavatel kuchyní Scavolini je více než 60 let na trhu. Má obrovské zkušenosti ve zpracování kuchyní různých materiálů a na základě těchto zkušeností vyvíjí nové a modernější kuchyně. Jeho velikost nám dovoluje udělat kuchyň v jakémkoliv materiálu a v jakémkoliv designu. To znamená, že oni dělají jak kuchyně klasické, tak i velmi moderní. Takže si může vybrat úplně každý. Tím jste vlastně narazila na to, že v těch domech dneska ty kuchyně ještě nejsou instalované. To znamená, klient, který si vybere nějaký z těch domů, může ještě vlastně přijít za vámi a říct si, já bych to chtěl nějakým způsobem změnit, ať už design, tak rozložení. Je to tak? Ano. My jsme samozřejmě navrhli dle našeho mínění co nejúžitnější kuchyň do toho projektu. Tak, aby vyhovovala co nejširší škále a požadavkům klientů. Tato kuchyň je velmi pohodlná, je v ní obsaženo úplně všechno, co si představuje běžný uživatel. Samozřejmě, pokud je klient, který třeba velmi rád vaří a potřebuje větší množství spotřebičů, tak má možnost si tuto kuchyň změnit. Konečný klient může za námi přijít a my mu vytvoříme úplně individuální jeho vlastní kuchyň. My teď sedíme právě v jednom z vašich několika pražských showroomů. Je tady ohromné množství nádherných kousků. Když odhlédnu od těch kuchyní, pokud by za vámi přišel klient a řekl, já chci vybavit od vás nebo navrhnout celý interiér, je to možné, respektive jak by taková spolupráce potom probíhala? Budeme moc rádi, pokud nás takový klient osloví. Poprvé se sejdeme při nějaké schůzce, nejlépe u nás v jednom z našich showroomů, kde si popovídáme s klientem o jeho představě, o interiéru, o jeho požadavcích, jak vlastně žije a co máme do tohoto prostoru zakomponovat. Vezmeme si od něho podklady, ideálně půdorysy, popřípadě si to můžeme zaměřit sami a vytvoříme návrh. Pokud se klientovi vizualizace líbí a shodneme se na konečném řešení, tak objednáváme od mnoha našich dodavatelů, jako jsou Boconcept, Caligari, Scatelan, nebo děláme individuální výrobu, prostě co pro každý ten interiér je potřeba. My v Tuřanech chystáme to nové bydlení hnedka v několika úrovních. Od cenově výhodných trojdomů, přes ty samostatně stojící bungalovy, až po tu VIP vilu, aby si vybral v podstatě každý to, co hledá. Je to taky u vás? Najde tady zákazník, ať přijde pro luxusní zboží, ať přijde pro, řekněme, standardnější sortiment, vybere si u vás? Ano, samozřejmě my máme širokou škálu dodavatelů,
Nejenom ty, které najdete na našich webových stránkách, ale další, se kterými spolupracujeme. Nicméně máme mnoho zastoupení na značek, jako je například Caligaris, Catalan, Ditre Italia, až po Team 7, to, což je například ta kuchyň, ve které my sedíme. A každý z těchto dodavatelů má samozřejmě další škálu svých výrobků, od nějakých startovních až po nějaké velmi exkluzivní. Ale my umíme namíchat ten komplet tak, aby to vypadalo vždycky dobře, dle požadavku toho klienta. Takže jsme schopni vytvořit hezky vypadající interiér, pokud možno i z méně drahých produktů, anebo taky velmi exkluzivní záležitost. Perfektní. Děkuji moc krát, děkuji, že jste si udělala čas a já se budu těšit někdy příště tady v tom krásném prostoru, třeba s nějakým klientem, když se bude zařizovat svůj nový domov. Děkuji moc krát. Děkujeme za vaši návštěvu.